který kříjež 17.12 přijel na druhou polohu. Ahoj. Ahoj, Tomku. Ty někam jedeš? Tak slečno se s pánama nezná, že jo? A je v tom nevinně. No dobře, ty počkej. Nedělej problém s takový voloviny, člověče. Včera jsme neměli prachy, to se může stát každý. Koukejte zaplatit. Pojď, posad se a napiš se s náma. Pojď. Pusť. Tomku, počkej, neblázni. Já ty kluky fakt neznám. To si vykládej nikomu jinému. No doopravdy. Já jsem je náhodou potkala, tak jsem chtěla vyzvědět, co jsou to zač. Hele, zbytečně se nenamáhej. To se nezjistí. Prosím tě, měj rozum. Víš, co by z toho bylo? Budou to vyšetřovat. Přijde to k nám do kšeftu, ježišmarja. Kdyby se to táta dozvěděl, byl by souhlasný. No tak nebreč. No. Pojď si k ním radši sednout. Aspoň z nich ty prachy dostaneme, ne? Pojď, udělej mi to vůli, jo? Sedni se. Ahoj. Snad si nemyslíš, že mě záleží na mizerných pár květkách. Dělalo to 169,80. No zatím, no. Čověče, bér. Kilo dobrý. A že byste se, pánové, takhle představili. Oni nevím, jak se jmenujete. Jsem nějaký Vilda. To je Tomek. To je Emil. A to je Marcel. Tak na to si známení, pánové.